ve sporech o Evropskou unii se dnes proti sobě stále ostřeji vyhraňují dva tábory. Ten první tvrdí, že unie je odsouzena k zániku a volá po obnovení suverenity národních států. Podle druhého tábora má být lékem na všechny neduhy, jimiž Evropa strádá, její stále užší integrace. Mám výhrady vůči oběma těmto stanoviskům. Obnovit plnou suverenitu národních států není v epoše ekonomické globalizace už bohužel možné. Ale ani stále užší integrace Evropy není řešením. Nemůžeme totiž vědět, k čemu by celoevropské orgány svoji neomezenou moc nakonec použili. Dříve než navrhneme jakékoliv řešení, měli bychom se vážně zabývat tím, proč vlastně Evropská unie funguje tak nedobře. Evropská unie je vlastně pokusem rozšířit model sociálně tržní ekonomiky, který se vcelku osvědčil v několika dekádách po druhé světové válce na celou Evropu. Tržní princip má být zajištěn podporou konkurence na všech úrovních. To má vést k ekonomické prosperitě. Princip sociální, tedy vzájemná solidarita, je realizován prostřednictvím evropských fondů. V podstatě přerozdělují část bohatství od těch, kdo v konkurenci vítězí, k těm, kdo zůstávají pozadu. Určitá míra přerozdělování od úspěšných k méně úspěšným fungovala docela dobře v rámci národních ekonomik. Stala se základem sociálního státu. Proč ten samý princip v měřítku celé Evropy selhává? V podstatě proto, že do fondu nepřispívají skuteční vítězové ekonomické soutěže. Těmito vítězy jsou velké nadnárodní korporace. Do evropských fondů přispívají jen minimálně, mnohé z nich využívají příležitosti, které jim dávají daňové ráje. V této situaci nastupují jako sponzoři celoevropské solidarity střední vrstvy. Evropské fondy, které by měly zajistit více rovnosti mezi jednotlivými zeměmi a regiony, jsou stále více naplňovány především z kapes daňových poplatníků bohatších zemí, nikoliv ze zisku korporací, které v těchto zemích sídlí. Touto formou přerozdělování lze samozřejmě některé nerovnosti snižovat. Vyvolává to však velkou řevnivost. Pracující z chudších zemí vnímají Evropskou unii jako místo, kde jsou nedůstojně odměňováni ve srovnání se svými kolegy na západě. Daňoví poplatníci z bohatších zemí vnímají Evropskou unii jako místo, kde jsou nuceni platit chudším zemím za jejich nižší vyspělost. Tím roste napětí mezi různými částmi Evropy. Dokud nebudou příjmy plynoucí z chodu velkých korporací odpovídajícím způsobem zdaněny, poroste pocit nespravedlnosti u lidí v západní i ve východní Evropě. A žádné volání po větší vzájemné solidaritě mezi středními a příjmově nižšími vrstvami tento strukturní problém nevyřeší.